Jdeme zkontrolovat budku Andulky. Tyjo. Tam už se to hemží. Počkejte, já jenom sundám. Já si to chytnu nějak třeba takhle. Nic tam nevidíte, já vím. Spadl mi telefon do žrádla. Počkejte jenom vteřinku. Dobrý, paráda. Budku jsme si dali krásně dolů. Ať si je můžeme pořádně prohlídnout. Tyjo, už má 4 mladý. Já jsem se teda pokoušel kroužkovat, ale spadl mu, tomu největšímu, tady tomu, drobečkovi. Ne, tomu denstvu. Můžete vidět, krásné. A tohle to je dnešní. Takový malinký, zahřívejte se, bobínci. Mám ty skořápky tam jenom na bok. Tak ano. No, už tady nevidím skořápečku. Takhle tam ještě tepličku větší. Samička už je nervózní. No. Já jenom pověsím. Ještě vidět, že tady vždycky, no, samička už tam hnedka šla. V klidu. Počkejte, já vám zkusím ještě takhle otevřít. Můžete ji tam takhle vidět krásně. Klid, vylez, no, klidně vylez. Víte, krásná samička. Už mě hnedka pečuje. Víte, jak se hezky zahřívá. Samička krásná. Nezakryjem. Potichu, v klidu, potichu. Dám jim novou vodu dneska. Tak, tady můžete vidět krásnou křepelku. Teďka čínská sameček je, no, takhle nebudu vám ho chytat. A tak, no, u spějáků jsou 4 mladý. Teda u andulek, u spějáků. Já už jsem pomatený z těch mladých. No, a tak. Takže už má 4 mladý.